plníme slib, který jsme vám dali v jednom z našich minulých týdenníků. Tady je dlouho očekávaný nový typ Škodovky. Už se nejen vyrábí, ale dokonce si ho už brzy budete moci koupit. Tak jen ve stručnosti, co je na téhle Škodovce lepší oproti předcházejícímu typu. Má lepší brzdy, to zajímá každého řidiče. Má novou palubní desku, tu, co vyrábějí v horním Adršbachu, jak jsme vám už ukazovali. Také vybavení vnitřku vozu je lepší. Odborníci tvrdí, že jízda v novém typu už bude zaručeně bezpečnější. Ovšem to bude záležet nejen na vozu, ale i na řidiči. Karoserie se o něco zmodernizovala. Upřímně řečeno, očekávali jsme změnu větší. A co víme zcela jistě, nová Škodovka půjde na odbyt. Ale který vůz u nás nejde na odbyt?